začíná! Už to začíná! Ahoj! Píšou tady, že jsem byla pobobkovaná strachy. To není pravda! Byla pobobkovaná! Já vám ukážu! Je tak statečná, jako její táta. Jenže ona není táta. Děti sežere. Co to bylo? Tohle je nebe. Já z toho snad umřu! Klidně podruhé. Pst! Pravda! Ty koktáš? Trochu. Kdo vlastně vůbec jste? Bělobřich. Šupi to. Těší mě. Drž se ode mě co nejdál, jo? Odmítám, aby za mnou i po smrti slídila liška. Máte to hned vedle sebe? To jste pošli společně, co? Prosím, že vypadá zle, že jo? Vítejte v lunaparku! Ty jsi největší ostuda všech lišek. Přátelice se žrádlem. S ním fakt kamarádíš? To jsi teda kruta. Paráda, co? Proč na všechno šaháš? Protože nesnáším lišky. Bylo mi velkou ctí a při příštím promítání nashledanou.